představitel Edy, teda mě, je kouzelný. To je objev. A Honza říkal, že on se pořád zlepšuje a zlepšuje. I když je unavenější a unavenější. Zbabilce a udavače čeká trest a ty víš dobře jaký. Já jsem byl taky hezký, ale takhle ne. S novým školním rokem přivítáme nového žáka. Jak se jmenuješ? Souček. Celé jméno pěkně. Eduard. Eda děti měl na vysvědčení samé jedničky. A to v Praze. Z toho by si někdo... Je mi 7,5 roku a natáčím starýho svěráka mládí.